Zdary, zdary. Všetky party. Zdary. Zdary, zdary. Ty už to mastíš? Ještě ne. Dobře. Já nevím, jestli si mu čeče to horelo, nebo si upravit, co to hrajte, nebo... Ty rychlost oživení stejně hlavně. Já vej, něco tam naklikej, mám ti poslat tu pozvánku. To koup, jestli máš, ale 11 950. Mě ještě chybí. Já bych ho ráno zkoušel. Výsledky bitvy. Jak jsme hráli s tím týpkem. Jak dělal to, že naznačí a pak se k nebo lejme. Jo, takový to ze zhora a pak ti dá ze strany. Jo, jo. Tak jo. Ty vole, mě to ještě chybí provět po 4 popravy se znovu lít meč. Jedna poprava, ty vole. To ukaž, dáme ještě líp než jo. Tak si dáš pekou na doufám, ne? Nebo někoho jiného. Vidíš, že ti to říkal, bo. Nějak mě nenadchl, jako mě zatím nenadchl nikdo, bo, kromě Raidera. Tak doufám, že toho rozmění, bo. Zkouším šamanku. Šamanku? Ty vak, já ne, takhle nehrám na schazování a to bude hrát trošku jinak, víš co. A ono není jenom... Ne, jako, že ji teďka jako schodí, víš co. Jo, jo, takhle. Vole, jeden deathmatch, vole, co budem. Bude. Dneska ten, co furt píše na to forhodnou stránku, co tam pokračuje, vole. Když neznáš ještě do toho. Je v pohodě. No, ale jinak je rychlej taky, víš co. Šumíčky, no. Taky má jed, vole, viď. Kdo to tam bude? Ne, pod něj tam lidem psal se, že nesnáší toho, ne? Čmeláka, vole. Jo, ty vole. Ten je lehkej, vole. Tak si můžu dát takový hnívajky, vole. Jo. Jsem ti udělal ty to. Co? To vidíš, ne? Zdrožil. A tady je, že mám dárek za to, že mám ubyt na zadarmo. Tam za všechno chtěli ale platit, já to předem prý. Nebo jsi se neptal z 3D Pepíka? Dál, když jsem s ním mluvil. No říkal, že předem se to platí, ale... Ale to přijde prý. I když tady kolikrát prý je. Hej, chyba. No viděl, ale to je zadarmo, že si můžu objednat. Těch produktů, co tam je. To je hned první stránka. Ano, něco si máš vybrat, ale určitě k něčemu, co si budeš objednávat. Že ti to přijde zadarmo.
Já zkusím tam zkusit s botem. Ne, to je normál. To jsou výsledky. To jsou dobrý expy za ten deathmatch, snad lepší, že jak za nadvládu. Jo. Ale méně se to... Ano, ty vole, naskákali mi level jak svět. Ale málo se to jak hraje, ty vole. No, můžu sračí, vole, není to. Dudu, jak jsi brečel ty vždycky z začátku, vole. Ježiš, no. To ještě neměl. Dneska ráno jsem hrál toho Raido, ty jsem tam pleskal, ty vole, jak malý klid. Rád bych se ale zahrál, ty vole. Jako jo, no, když už jsem našel ty posilky, ty jo. Budu muset v sobotu, no. Jsi piče, jo. To znamená se dneska říkal, jo. Tak do práce najdu, končím v pátek ráno. Zbys. Hej, ty vole, jednu hru. Deset, devět, osm, šest, už, konečně. Nedočkavej, ty jsi to chtěl vypínat, co? Jo. Dal by sem duel, víš co? Chtěl si dostat. Počkej, já si musím dál, jestli šamon, kolik mám XP. Ty máš ještě duely, to úkoly? No ten jeden, popravu udělat v deathmatchi jednu. Jsem to včera taky nějak, jsem hrál jenom jeden a vypl jsem to. Nemohl jsem to udělat. To je vyřazovačka, to jsou duely, no. No tak doufám, že to zapíchnu, ale to jasně. No. Nic mohla snad to lepší bitka. Neumím to nějak moc extra za ní teda. Umím to mačkat jak drak, kámo. Stačí, vole. Jaj, botička, botička. Kýří, tyvo. Jedenáctko, tyvo. Dvanáctko. Nula. Doufám, že budu mít tu nulu. Já jsem si vlastně dneska hrál, tyvo. Taky nějakou nulu Orochi jsem hrál. Orochi nula. Nate Sullivan, Nate Sullivan. Pojďme hrát přesně tu ten Warlord, ten Vicky. Piča, vole. Jsem jubrebka, no, ještě dál jsem furt brečil, že jsem dostal. Jo, ty už máš teďka větší level jak oni, ty vole. Preč. No, šamanka má hodně. No, a určitě budu proti ní, ty vole. No, to kdy ne, ale... Nemám ráda taky rychlá svině, ty vole. Já nemám ráda všechny, kdo jsou... Jo, já mám kence, ty vole. Ty jsi hajzl. Ten zmrt, no. Jo, polovně si pek, kámo. Ty vole, mě zase nabil, vole. Neumím to. Já jako... Už chci říct. Jsem za chvíli vyběl vladač. Mám ho dělat. Jsi dostal? Jo, vole. Mě. Ježiš. Čau. Yes. Co? Poslední, jo, ovo. To je smrt. Jsem dal dva. Šamanice je tam. Dobře, dobře. Mocha tě tam neschodí on. No. Jsi tam akorát viděl tu díru, jak jsi tam u toho stál, ovo. Jasně. Skoro jsem si nedal aspoň tři, ty vole, jako fakt, jo. Zdravka, vole.
tu někomu pomoct vlastně tím světem. Ke svině. Mimo rozsekal to oročitý, vole. Já si mu zvednu. Dal jsem si akorát tu jednu popravu, vole. Jsi utekl se tomu slunu, že? Jo. Já jsem tam dostal šamanku, ne? Už jdou, kámo. Pojď tohle, jsi tady. Čekej, vole, jsem tady dal pas, vole. Počkej tady, vole. Jo, tak dělej, když vedeš seš, ty vole, nevej si pet, ty vole, ty koko. Hned za tebou, vole. Tam k tý posti, vole, pojď se našoupnout. Jsi gej, musíme zvednout toho mýho, vole. Tak to oběhnem, vole. To už je tady ten druhej, kámo. Jo, už lehá. Hovno! Haha! Akorát jsem na ně pěkně skočil, kámo. Jo, mě dosekal. Kdyby si furt nebyl se mnou, vole, mě rošlehala tu čurek. Jsem to zabil, vole, dobře, víš co. To tohle neumím. To nevím, jak si... Ty vole, tam mě zbije, no. Pohoda, děs. Mrdě. Pěkně jsem si zakous toho týpka, ty vole. Ty ve, zase jí tu mám, kámo. Ti tu prdele. O! Se hodil na druhou, ty vole. To je v prdeli, za koho to dělal, to si nevím. Ty vole, mě se podělalo na to. Teď mi fakt šlehne, no. Jsem úplně v piči, vole. Jsem se nebouch. Ty vej, to nechyt, omg. Taky mě tam sešlehal. No, jsem píči. Viděl jsem. To je dobré, no, šamanko. No, pěkně, zvedni mě. Za váma. Zvedal šamanku, no. Už ne. Jsem již šestí. Pas tam polož, vole, hezky, nebo si ji nejdeš. Ježiš, šamanka, ty jo. Ty mám já urošil. Jaká svině. Mě kousně, ty jo. Čo na mě nic nevystrká, ty jo. Po druhý mě kousně. Ty píčo, to je fakt skill, ty jo. Ty píčo. Už aby jí schodili svině. Kde? Jsi dole? Umřel? Jo, popravu. Ještě zvednu druhýho. No, to bylo nahoře. Ty vole, takhle jsem ji dostal ze zadu, jo.
Aha. Jsem si zrovna chtěl zapnout ještě ten, ty vole. Na dva, ty vole. Ty kál, co tady mám to znovu. Tak jsem nepodělal. To je zmrt. Ty vole, kolik já to ještě budu dělat, pičo, na strkací buzeron. To je zmrt, úplně mě zbyl, ale hrozně, vole. Jsem lamička, ty vole. Rider, vole. Dostal si popravu? Já ne, vole. Jo, nedostal. To je gej, ty vole. Čekaj, já jsem se přepnul těm tebe. No, to je nějaké rozbílovo, jiný pomst. Ty je jako strká ten zizí. Jo, je taky co strkal. Ubil mě, ale. Asi nezbiješ, no, všechny tři. Tak aspoň má rozkazovat. Zkusíme tu dálost, ne? No. Trnácka, viď. Ty jsi fakt gej. Co? Máš štěstí, že mám tu zase. Ale jako dneska jste vedli, bys nebíl. Ty dal duel, vole. Pojď ty sráči, jeden. Vybereš jeden. Ne, já jsem si dne, ještě jednou, jsem si do špatného kencer, píči, to jedno. Nevadí. Odehrou s ním. To mě zmrzká, až tam ti tvým kombem zase, ty vole. Tam toho duelovýho, víš co, na třetím. No, co ti výborně. Máš udělaný jako i nějaký prej, to bylo asi... Jo, asi nějaký, jo. Ty pičo, lakovo. Ty vole, to si děláš prdel. Lucky, že jsi to nechytil, tak jsem to nemohl chytit ani jednou tebe. Jedna. Já jsem na piči, že on to nemá jak to udělat. To je zmrt. Jo. Au. Jak to je až zlo? Plaveš si tam?
Właśnie za co zabiję, no bo się ten zmarł. Śmieszne to było. Twoje topórko po sroty. Ani se se na dole. Jak udělal to? No, no, no. Jedna. Byl uříznu ta hala. Ty vole, to vždycky vím, že to udělá. Jo, špatné strano. Co mi, že taky bude sekal vysvětlat. Oh, to jsem posral já, ty vole, že jsem chtěl strčit a on sekal, ne. Dva, no. To je zmrt, ty vole. Jsem měl udělat aspoň tu do strany, ty vole. To mě tam zbije, ne. Což tam strčí dolů. To jsi gej, kámo, to jsem ale nečekal, jako. To jsem ale nečekal, jako, že tam jde rozlítneš. To je fakt píča. To víš, ne, někdo to neumí. Co to je událost? Tanec smrti. No, teď jsem zjistil, co tam dostaneme proti sobě. Hunter a Jet nějaký, M-Jet. Ty vole, to si asi jenom to, no. Jsem Kenceken, jsem to ještě nehrál, tak musím zkoušet. Dostaneme na prdel. To se zrovna, jak to je udělaný, já jsem to ještě nemastil. Když můžeme hrát do čáku třeba oba, tak pořádáme do čáku. 6 kola 31. No tak to nesmíš chcípnout hned, a já taky ne, no. Když budu třeba mrtvý, tak jenom utíkej, víš to, no prostě se nenech zabít. Jakmile budu já mrtvý a ty v tom umřeš, tak prostě to jako ne, to já mám. Jo, to je malinký do toho. Ještě na takový malý mapu se ty hrál. To je rychlý možná. Ne? Ale tam to nehraje, ale to mám duš. Dělej, děl jsem dot. Za to jest tady XP, vole, kunda. Co to? To bylo kurva rychlý, ne? Ty vole. Čum, on to je sekunda, kámo.
Tak jde lidi ho zabíjet, už ho zabíjej. Joj, ale tu to nic. Ne. Na malinko, tak já počkám už to. No, čekej, já ho zabij. Zabij. Jo, zabiješ, jo. Jo. To ani nejde kámo do rádu, vole. Ne, teďka se nečím, jak jdu do ní. Zabije mě. Ty vole, já ho zabil, když se rozpřák. Ale no, čím víc si budem zabíjet, tím víc ho bude chcípat. Je dole. Už odchází tu ten. Ježiš, najednou bodu. Ten to najednou rozděl, ale jsou nějaké. Má oba málo, on mi zabil. Ona jde do mě, kámo, ona jde do mě. A docela tady brečím v ohni úplně, vole. To by neskudo zabil, dobře. To vykryje ta kundo, no. Mě to taky vykryl, ty vole, co jen čekal. Ty koko, jsi mrtvej? Jsem tam. Já mu nechám jalo, uberu jí. To si jen nějak rychle, ne? Sekunda je tam. Tam jí pak narve, kámo, to šamanko. Co to vole mi zabil, kámo? No ty koko, co jsi to řek? Že mi zabil, vole. To je on už běží, já vidím úplně to hajzla. Teď tě napíš. Musíme jim ubrat, vole. Jaký? No. 5 sekund. Ono má hodně, kámo. 1. Už je tam. Spadnu. No, co je to? No, má malinko. Teď si uberem. Já ji zabijí, sekunda, vole! To si měl seknout, on už je tady. 7 sekund. 7 sekund. 3 sekundy, to je málo. A on mě tady nabral, ty vole. Já jsem tam, vole. Hej, na mé boti, ty vole. Teď mě tady podělá volce. Hej, teď mě podělala, no. Co to je, stihlo? Kámo, 2-1, jsem so. Nechý. On mě napíš. To je jedno. Pohoda, Jess. To je svině, no. Jsem ubrat jemu, kámo. Tak jí zabij, vole, protože já mám málo. Budeš muset vydržet. Hej, to ten zasranecký bod. Mě zabil, kámo, 6 sekund. 5. Ho, jsme umřeli. To jsme umřeli. Čoraš, ty vole. Co jsi to proved? Já tady jako by si pobotí, jo. Teď pojďte duel, jeden na jedno a nezabíjej ho, dokud nebude mít, dokud bude mít málo. Už má docela, už má... Můj taky, na čtvrtku úplně malinko, na sek. A počkej, on mě teďka ne... Ty vole, mě tady podělává, co? Řekni mu! No, ne, mě skočila zrovna, počkej.
Můžu. Já jsem už nějaký znovu, čekaj ještě ne. Jedně zabije. Já si nějaký... No. Ty jsi debil. To si nevymyslel takhle jako. Já pak jenom uhýbal, nechtěl jsem útočit, ne? No jasný, no, mě pak došla energie, tak jo, samozřejmě. Jeli to, kolež musím... To už je tam, on to vyklil. Ty jste, že? Ne, jo. Fakt sekundička. Ach, umřu. Umřel jsem, jedna sekunda jsem dal. Dělej, já nemám magiko. Dobrý, zamu. Hej, on to vykyl. Ty vole, nemůžu zabít jednoho, tyvo. Kry, jak co? Ty jeli to, kopy to, povlatí to. Musím, vole, za tebe killovat, ty. To je správný, jo. Tak nejdu hned, vole, nepadají hrušky. Dokud mu doděláš popravu, tak furt se mu nepočítají ty sekundy totiž. Oho. Když jdem popravu, tak máš všechno šanci ho zabít, jo. Hele, mám joj, jo si. Hej, on to hrozně čoruje. Tak to má málo, úplně na sek. Tak já jdu po něm taky. Moj, zabíjej. Jaj, on to vykryl, ta kurva. Ještě jde po mně, kámo. Jo, úplně to... Hej, co to za zmrda? Jak to stihlo, ne? To pičovalo. Ty vole, op, asi padám. Neumírej, kámo. Ty vole, mě sekla, ne? Říkám, neumírej. Tady jsem ho schodil a hned, ty víš jak. Jedno jsem vykyvil a po druhý jsem ne. Říkám, když průmrtej, tak couvej nebo děj kotouli, vole. Dáme s lidma, vole, bo ti jsou moc dobrý. Ty vole. Tady nakládá jak svině, vole. Odvěta. Co to tam svítí, vole? Mám všude milion. Tak opust a zapni znova, nebo půjde nás s botama, vole. Aha, jak to? Půjde nás to hodí s botama, vole. Za 9 dní by mi měli nacvakat trofeje, tyba. Uvidíš. Víš, jsi si říkal pravdu teda. Mělo by, vole. A pak ještě 30 level story mod, ty píč, jo. To mi nechce, tyba. Tak co, jaký máš za chvíli, vole. Tyba, to je nadlouho, píč, jo. Už jo. Taký Frantík, vole. Tak mu dáme Frantíka. Ale ty vole, já si asi dám tady někoho jinýho. Neber si Kence, vole. Vole, neumím jenom s Kence, neumím s jinýma, vole, ne. Neumím jenom s Kence, vole. Musíme být brzko. Já to. Pak zkusíme Glada. Ježiš. To se mohu vzít i teď, vol. A ty vezmeš pěkou novou. No, Shinobi je čmela. Ty vole, proč tam ninja, vol. Ten smrt bude zdrhat pro to. No
No, jak jsme nějaká úlipka do strany, jo. No. Je tam, ty vole. Já udělám, že nehrou, vole. Nejlepší, čum čum. Ten dostal. Jau, ty vole, to se mi teda nepovedlo. A já jsem asi... Aj dole. Co ho máš dole, vole? Když tady žijou. Jo, aha, vole, to vlastně to. Jsem čurák. Jo, já jsem debil, vole, jo. Jsem zapomněl, že to je toto. Já jsem si říkal, co tady dělal, ale to je plantík. Ty mi tady kámo zabíjí, ale pěkně. Tak, on už je tady znovu. Francesco mě rozsekal. Ne! Co takový skok, ty pičo? Aj no. 4 sekundy. Už je tam. To je zmrt, kam je rozseká. Dvakrát starky, bacha, neumírej. Jo. Je tady hluší na ložu. Jo, jsem to vykryl. No, mě chce hodit do luka, a jsem tam, vole. 4, 3, 2, 1, odvetka. Já nemám energii. Co tam? Já nemůžu zabít, prostě furt bude zdrhat. Tu ti dva, ty vole. Já nevím. Jeli se k němu. No. Jau, špatně jsem to vykryl, ty vole. Jsem dole. Tři, dva. Jedna. Ty vole, jim to tvé. Zabij ho! Do prdele! Dělej, zabijím ho! Teď se bude načítat! Aaaa! Nic! Já nemám energii! Nemám energii, gal! Ty je zmrt! Ej, druhej, druhej. 8 sekund má už tu ten. O, uhne vždycky z toho. Tam můžem schodit kámo, vlastně. A on zase je daleko, za chvíli tady tam tam. Ty sreč, ty jo. Je dole. Co ten druhej? Ty jo, dělej, dělej, Danko. 8 sekund má. To prdele, to prdele. A mě schodí, kámo, mě schodí. Já jsem dole, no, ale teď schodí asi v píči, kámo. 6-5. Ty krávo. Taky jo. Říkám. 9 sekund měli, oni nás tady schodí, ty vole. Jsem to říkal, ale schodí aspoň v píči. Fakt trapácí z utíky. Tak víš, jak jde o tom. A ten ninja je rychlej, no, tady vole. Dostaneš se sem? Ty svině, sraná, vole. Dobře. Jdu zrát, ty vole, to je takový zvr...
Au! Dobře. Kde je druhý? Ne, on nespad, kámo, on nespadne, ty vole. A já spadnu. To na nás po čtvrtýho, ty vole, ty král, napadej. Já nejsem strkálej, víš co. Já mám ho dole, dělej. Jaký? Dobře. Moje za ty strkání jsme jenom taky strčili, vole. Kámo, čtyřikrát, kámo, pijáme. Jo, mě někdo zapíchne. Pičo, mě chytil, kvůli. Tak ho... To mě nevěchá. Zabíj toho druhého. To bylo rychlý moc, ty vole. Jsem měl energii, jsem úplně v prdeli od vás. Dobře, zbytečně. On mi schodí, kámo, ne? Jsem v piči, vole, dole. Ale ten neschodí, no, jsme v prdeli. Jsem dole. Dobrý je to. Dobrý je to. Tam běží. Jdeme pryč z těch, kámo, tady nás chodí vždycky. Jo, no. Můžeš mít její bombíčko. Ale taky ho můžeš schodit zase, víš co, výhoda toho, vole. Jako zase. Au! Je dole, je dole, je dole! Jaký? Ty král. Tak dělej. Ty vás strkáme. Kámo. Na mostě jsem, to je v prdeli, no. Jsem zrovna řekl, na mostě jsem, ty vole. Zrovna mi to taky napadlo, ne. Už tam běžím, vole. To je zmrt, no. To je fakt zmrt, kámo. Ne, nechal ani přeběhnout. 4, 3, 2, 1. Hej, dobře. O, ty kokot, vole. Umřeš, nebo on mi tady hlídá ten most, abych nemohl přeběhnout, ne, to je fakt skurvy synka. Dobrý vole, lič, já jsem taky živej. Můžu snímá, vole. To oběh nejkům, no. Dostane do rohu, kde. Ne! Jsem čekal, no, já si taky kámo, jestli mě schodí, bylo. Jaj. Yes, ne, on už je naživu, ne. A já umřu kámo, já umřu, bylo, mám málo. Zdrž z toho mostu pryč. To já taky no. Jsem měl úplně malinkou, vole. Sračí, se strkají, vole, ty měl pěstí do pěstí. Jsme ho neměli běhat na ten most. Trpnější mapa, fakt mě mohla skočit. To vole. Já ho tady mám u sebe, vole. To je zmrt. Dobře, ty půj. Thank you.
Pirulo. Sam bežím. Jaj. On mě strčí, kámo. Jaký vole, ale málo. Tam musíš umřít jeden z nás. Jdi umřít, vole. Už je zabil, ty vole. Oh, pohodl. Umřu, kámo, nemírej. On mě honí ninja, vole, jako nejsem moc rychlej, vole. Proč se kreješ teda, ale? Nevím, já jsem kakadl. Jsi nebyl. On furt za mnou, vole, kámo. Díky, díky. Dobrý. To je dobrý, zabil jsem ho. Nevím, že mě zase strčí, ty vole. Takový teplouš, ty vole, nic se mě neumíš strkat. A kde jsi, vole? No, já jsem byl zase tady, vole. Ty vole, ninjos. Mě taky ten ninja docela. Já mám málo kámo, co? A on taky, viď? Ještě! Můžete, čo máte životy? Stačí mu jeden rána. Ne, on mě zabil. Já jsem tam už. To už 25 skoro, jo, ty vole, to dělo prdele. O, oh, on mě schodí. Ty máš taky štěstí. On mě schodí, kámo. Bacha za tebou. Dobře. Jsem tě ho tam nahrál. Pojď tady zpátky nahoru. Jak zdrhá, tam nejdem. Tady budem nahoře. Už jde jeden záda mi. Vidíš, on kde v tom kraji, vole, na ní seru, vole. Tady jdu s tebou utočit. Otoč se záda, po tom tom druhém. Vidíš, on mě chce schodit, ta pičo. On mě schodil, kámo, ne? Neschodil. Ale schodí mě brzo. Píči si mě strkání. Jo, taky zasranej, vole, buzem. Ty vole, jsem to... No to on zdrhal, vole, úplně daleko, jak kámo. Třiče si pustil tu jeho energii. Já ho zabil, no, 6 sekund. 4, 3, 2, 1. No ty rizo. Ten je druhý, ten doma je ještě rychlý, kaj. Ty vole. Jo, dobře, díky. Je tam. Saltičko. Co? Jako fakt, jo. Čo nemohu strčit. Já jsem tam jeho prečil. Který to byl, vole? Vy to. Toho mám tady já, a teď mě tady zmrzká, vole, se koukalo skoro. Kámo, nemám kam tec, dole, co jsi to tady vybral za koutek, ty vole. Tě zbyl, nebo co? No, tak ať tě zaj zbyl, vole. Tak dobrý. Ne! Schodil, schodil! Ty kokotko! Jsem umřel. Živ se! Jsem živý.
Bacha, bacha, záda, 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 záda. Zamrtvej, vole, neumírej. Máš to na tou popravu tam na centiách, ty. Jo! On mě vážně schodil, jsem špatně uhnul. Jsem tam, vole. Ježiš, tak to tam neběží na ně. Je dole. Botíka. Bacha sem. Jsem dole. 4 sekundy. To druhý, no, trošku na tu sad. Ty vole, on se tady nějaký nám dal. Dva, jedna. On má furt malinko, ale. Skoro, počkej, on má odletu. Tam ten utíká už pryč, vole, če víš, že ho zbijem. Si mi naraz, vole, až mi... Ven... Jo, ty vole. Vidíš, no. Kámo. Strašně schodí, ty vole. Já mu má hlavu, vole. Joj! Joj, on si mě přitah, ne? On si mě přitah, vole, ne? Zabil mě. Ty vole, kam já jsem mu, vole, strčil. Ty vole, nemá energie, s ním jako sype. Mám energie asi na život. Neumírej, neumírej. Jo, takhle! Neumírej, kde tam? Oooo, dělej, brachu, kde ty? Ty zmrde, proč si nepolevil? Já nemám život, ale. Mám skočit, jde to. Jo, on mě schodí, ale. Tak bacha. Tak zdrch. Jak se najednou bál ten humus? No, 30 sekund musíme vydržet. Pak budu asi další nářez. Jaj, špatné strany. Dobře, jo, na raní. No, přesně, já si tam to kopu celém páry. Tak máma, ať si to vezme. Ona taky říká, že to nechce. No, tak. Můžem, no. Počkej. No, dáme ještě jednu, víš co. Teď musím dát s někým jiným. A mám akorát dokončený rozkazy. No, no, jo. Takže já nechci s někým jiným do piče. Jo, když jsi s někým jiným, ne? Jsme šlo by.
Takže nemám stín, to já bych musel mít horala, ty jo. Tak si máš koupit horala. Když si na ní máš, tak ho koup, ne, zahraješ. Nemám, vole. Jsem tak... Když jsem to hrál, tyho, tak to padalo jedno za druhý. Tady to ono je kde, vole. Zkusím to za kolos. Jo, už se něco našlo. Jsem si tady upravoval všechno. Tak mám dát plus čocha. Když si koho chceš. Taky nedávám extra dobrý, jo, bo. Já dám špíčná. Ty má na sobě jaký tygro. Stejně to není moc explodu, že? To jde spíš o trachy tady. Padlet. Trudy Arena. Doufám, že je vlastně nějaká inteligentní mapa jako tato. To jsme mohli, to, no nemohli vlastně. První nemůžeš nikdo. To má velký růl. Jo. Ty vole, kámo, to mě dobře sundalo. Ty vole, kámo. Co mi dává jako? No říkám nic, já ne. To ona mě zabíjí tady furt. Raz, dva. Ty pičo, no, sorry, chlupky. Oh, chce mi zabavit tady ten. Je, to rozláme. Hej, to je hrozně. Kámo, to za mě tady láme. Co bude nějaké život, vole. A moc to nebude jako. Ale... Co je dole, kámo? Teď jsem dole já. To máš ale štěstí, kámo. Dobře ty. Špeky vyhráli, jo. Tyhle, to je strkáč. Hej, tady jsou bodláky, jo. Jsem si to... Kouň tady jsou normálně, jo. Kámo, zase dostanu na bodlák. Ty
To nějaký zbyl. Ty oko. Jsme chci po nějak zároveň. To má nějaký rychlý. Ty jo, to nejsi po hrozně, kámo. Jo, že rychle jak jsi měl, jo. Vždycky dvě seky podraz, ty vole. Já rychle bych, kámo. On mě dohoní, jo. Dostaneme po druhé. Jsem dole. Jak píčilíš tady, vole? Tak to si neřek v pravou chvíli, jako. Co jsi to udělal? Já jsi dobře rozmetal, jo. Aspoň jsou hotový. Rozkazy. No, asi mrdám. Ok, já zapnu goto. Goto a... Půjď se tam připojit k Vazovskýmu a Jontrovi. Kámo, to je furt, jo. Já jsem nevidím, že by ten PlayStation měl vyplý. Nebo chceš dostat ještě jednu v duelu? No, tak jeden duelík můžeme dát. Jiří chce neplésat první ruku. Cítím, že už se cítím s ním. Proč to vždycky děláš, kam? Paštíko, fuck majko, úplně to chcípilo. To nebudu mačkat tím. Ty vole, co to tady kurva jedeš, vole? No. No. Co si měl zjít, vole, jinýho, vole? Smraděch, ty vole, po cenu. Thank you.
prr. Bez vyčerpání, ty vole, taky nemám. To zmrt, ty vole, ne, ty vole. To by to doběhlo dřív, ty vole, jsem to viděl, jak to tam letělo. To piče. Ty zase dělám vyřezu maťku. Ještě jednu, nebo už na to mrdám. Takhle poslední, jo. Jak tě nezbylo bubečet? Ty krám, jako fakt, jo. Ne, jako fakt ne. Nějaký ten tvůj mind, vole. Brečíš, že on štíteče? Joha, kde jsi tam? Te kurva! Odo prdala. Ej, nedělej to, umřeš. Ježiši. Máte energii? Jo, co šiku? Hey.
Jo, to je video fakt, ne? Ty vole. Ale potom nevíš, bídek, no, furt domů. No. Bídný, jo. Nějaký gladiátořík, ty jo. Tak si dostal dobře, no. Ještě jednu, už ne. Já se vezmeš nějakýho hovnina, vole. Poslední, pak už nejdu. Dělej, vole. Ty vole, tě nebylo bubliček. Fuj, až se jdu na tebe, jsi byli samý sráč, že vole? Půj sráče, ty vole. Já nevím, chceš dostat, veď, od kince. Takhle jak sletí, jak takhle na tebe přiletím. Kousnu tě na hrdlo. Jau. Ty vole, nevím, jak jsem to udělal. Dobře. Hej, hej. Jsi frajírek, jsem tam hořil, viď? Vyhrát něco. To je zmr... No. Co proběhneme? Au. Jsem z toho šel až hlavou dozadu, ty vole, jak se chtěl uhnout. Nehraju s tebou, vypni to hned, vole, už. Myslíš, že to s každým umí, jo? Chceš až dostat, veď? Ještě jednu, ty hajzlo. No, už to bude, když to sladeš hovno. Ty kev. Ti proplsknu tři, vole. Tak jak si nezaš kence, jak se to mrdám, vole. Tak pojď. Tyve, to by bylo kámo expu mezi tím, co my si vždycky duelujeme. To ono. Ježiš, největší hovno, co se bylo, že to... Juhu, těšilo mě, pane Jiří, že pojde to do hrobu. Aby si mohl říct, že se ho zbyl. No jeho ne. Furt na něj nadáváš, tak tady mě můžu zmrzkat. To prdala jsem dovolená.
Koupím tady For Honor za 400, Adamovi za 500. Ty sráči, neměl jsem výdrž. Zmatkoval sis. Ale ty odhazováníčko. R1 forever, víš co? Pojď mačkem, že občas R2, vole. Jaj, mori. Bystej. Ty vole, čekal jsem to nahoru a zase jsem to nevykryl. Ty malý se špatně vykryvají odhodit. Ty vole, o kousek dřív. To je zmrt, co jsem to udělal, co se jsem pustil zaměřování. Já to kaďáku, vole, zrob. Kde máš to tu hora, můžu? Žabák zasranej, ty vole. Mazal bych těhle R1čky, ty vole. Ježíš, už ne. Tak to musí furt zkoušet ten kukr, prostě. Zatím si dostal po každý, vole. Se fakt můžeš koukat na YouTube. Co na YouTube? Se tam můžeš koukat tím, jak jsi mě zabil. Já nevím, vlastně jste jim můžeš, že? No. Pro tebe. Ty vole, já to seru, to byl poslední, co jsem šel, vole. Co bych měl dát maso, vole, nikdy si tady budeš ty hníky, ty vole. Co si už dostaneš, ty vole? Na tebe bude platit. Musí na tebe platit i někdo jiný než Kenci. Dobrý vole, to Adam už je. Musí se bát, že dostane, že? Strkálej ten jiříček, ty vole. Smrt, že je to rozsekal. Bál se totiž o život. Teď už jsem se trošku bál, že to začala píchat, ty vole. O to kopače, kone, to kone.
Yo! Co tutaj kurwa? No. Ty jsi. No. Ty jsi. Končím to s mojí porážkou, víš co? Co brečíš, vole, vidím, to stačí, ne? Ale jsi umřel, vole, prosím tě, úplně si brečel, ty vole. Jak to musel, vole, opakovat nejméně 4x, to by mě vůbec zabil, ty vole. Bastard, to je bastard, počkej, ty vole, ty. Aspoň už vždycky mám hrát na tebe. Hej, ty smrde, vole. Mě to dalo s botem, vole. Tak dá. Čau.